pásli ovce Valaši, Štědrý večer nastal, nebo Také půjdem spolu do Betléma. Tyto a mnohé další vánoční písně rozezněly již po 6. kostel svatého Jilí v Bulharech. Hosté vánočního koncertu si společně zaspívali, zahřáli se svařeným vínem nebo horkým čajem a ty nejmladší také zaujal zdejší vánoční Betlém. Je to 6. ročník tady toho vánočního zpívání. První dva ročníky jsme dělávali před kostelem, jsme osvětlili celý kostel. Tam jsme byli taky ten svařáček, že, na popití. A ty dvě akce se odehrávaly jako venku. Potom jsme se domluvili vlastně s panem farářem a se správcem tohoto kostela, že by se to mohli dělávat, toto vánoční zpívání, vždycky až po tom Štědrém dnu, toho 25. Klasické vánoční koledy posluchačům nabídli Půlgárčané, místní mužácký sbor, za vydatné pomoci dětí z národopisného souboru Hrozének. Každý rok se to obměňuje, některé písničky tam teda zůstanou, ale některé písničky se mění, ale na příští rok chystáme větší koncert s novýma písničkama, takže si myslím, že to bude pěknější. Pořádá to mužský sbor Půlgárčané, většinou tady ještě hostují děti z národopisného souboru Hrozének. Vánoční zpívání doprovázela cymbálová muzika Tomáše Svačiny, jejich členové byli vychováni v Hrozénku. Hrají s náma, doprovázejí nás a myslím, že je to velmi pěkné, protože všichni tady ti, co hráli, tak začínali v dětském souboru Hrozének a potom jenom přešli vlastně do té muziky. Je to již 15 let, co v Bulharech působí národopisný soubor Hrozének a rozšiřuje tak povědomí o tamním folkloru. Soubor momentálně navštěvuje 10 dětí a část z nich samozřejmě nemohla chybět na vánočním zpívání. Národopisný soubor Hrozének tady v obci Bulhary funguje zhruba nějakých 15 let. Už my jsme začínali za pana Švacha jako tancovat dospělí, děti a bylo zhruba tady nějakých 40 členů. Potom jsme vlastně skončili, začali tady zpívat jenom mužáci a já jsem asi tak před půl rokem převzala vedení dětí Hrozenku. Účastníme se různých folklorních akcí, jak na Slovensku, tak vlastně po celé Moravě a to. A děti vlastně teď dělají jenom vánoční pásma, což tady byly koledy, jinak minulý týden jsme měli hru vlastně Živý Betlém. Vánoční zpívání slaví 6. ročník své existence, přičemž teprve poslední 4 ročníky se konaly přímo uvnitř kostela a to vždy na Boží hod vánoční. Termín vybrali pořadatelé spolu s panem farářem tak, aby se místní mohli odreagovat od domácího veselení a zajít si do kostela společně zaspívat. Lidi mají zájem, protože říkám u toho, když sedíte vlastně tady ty svátky doma u televize, tak člověk se potřebuje trošinku vydýchat, nadýchat toho čerstvého vzduchu, projít mezi lidi, popřát si zdraví, štěstí a tak dále do nového roku a je to takové pěkné. Na závěr koncertu zaspívali Půlgárčané rozvernou koledu Vracaja sa dom od Josefa Kajnara, kterou nejvíce proslavil Vlasta Redl.